Takže čau závodníci, zdravím vás tady. Dneska už nám začíná být trochu zima, takže nám trošku posněží a uvidíme, jak nám to bude. Valda tam nandal asi 211 km, takže nepředpokládám, že to odjedu dneska úplně celý, ale myslím si, že tak ty dva legy bych měl dát. No uvidíme taky, kde to zapíchnu, jo, jako to, jako člověk u mě nikdy neví. Ale uvidíme. Tak, já si jenom ještě přehodím. Jsem měl zkrácený čas na přípravu dneska, no. Ser první to jistí. Jo, jasně. Ahoj, zdravím vás všichni. Minima, Radstar. A uvidíme, kdo se ještě objeví. Čeku ještě. Vy nám nevypadl obraz. No. A já si jen v rychlosti dám nějaký practice malinký. Jsem tady všechno tak různě povypojoval. Martine, čau. Hele, ten tulip už skončil, ne? Mám pocit. Že ten byl jenom do 14. Tak mi to vyvraťte, ale já myslím, že už skončil. Já jsem právě to zapíchnul ten minulý týden a pak jakoby o víkendu jsem neměl čas. Tak jsem říkal, že to jako nechám bejt. Že už to pak asi nestihnu dojet. Tak to teď teda nevím, já jsem si myslel, že už to skončilo právě. No. To třeba ještě zajedu, vidíme. Já si jenom chci vyzkoušet, jestli mi všechno funguje, otáčí se, jestli mi jedou pedále a tak. Protože jsem tady všechno možný povod pojovával a tak. A viděl jsem, že tam kluci měli i nějaký problémy. Zítra to končí, jo. A jakože zítra to je ještě jakoby online, jo, třeba do půlnoci. Si, no, ono, ale tyjo, to je, no, mi zbývá nějakých třeba 30 RZ, jako to je strašně moc. Levá 6, 80, levá 5, dlouhá, 160. Pravá 5, utáhne přes horizont, zúží, levá 6, brzda, retarder zprava, stop, levá 2, 140. Jo, to kouže, pěkně. Utáhne, stop. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 60. Pravá 3, přijízdí, minus, stop. Levá 4, dlouhá, utáhne, 160. No, tak tohle vypadá dobře. Takže jo. Volant funguje, pedály fungují. Stírače stírají, doufám. Ale jenom ještě udělám takovou mini úpravu. Pak máme ten si map. Má být.
tady tu ten relí nahradíme. DTR. Takže míček. Tak, to by mohlo být dobrý. Tali, ahoj, ahoj. Jak to jde? Už jsi vyrazil na Historic Cup? Čekáš na moje mezičasy, že jo? No, to je jasný. Už jsi mohl opisovat. No to já samozřejmě musím jít taky tak, abych dojel na body. No, a teda zjistil jsem, že možná lepší pro mě bude jet ten gravelový setup, než ten na sníh, co tam byl. Protože mi to na něm vůbec nešlo. Tak. Jdem se do toho pustit. Není na čekat. Mám stejně zpoždění trošku. Hlavně v klidu. No, brzdí to. Pohoda, jedem. Čau. Tak držte palce. Dva, nebo nedržte, jedna, podle toho, co mi přejete. Rovně, 180. Start dobrej. Levá 3, hodně dlouhá, otevírá, 5, konec vtáhne, 4, 50. Bacha, levá 2, utáhne, most, skok, drž se uprostřed, 60, pravá 2, utáhne, poloviční, 70. Zatáčka, jo. Já tam nevidím ani. Skok, drž se uprostřed, 60, pravá 2, utáhne, poloviční, 70. Ticho tam v tom chatu. Krátká, pravá 6, do, levá 5, 60, hodně dlouhá, levá 5, neřeš, utáhne 4, otevírá, pozdě, 200. Hodně dlouhá, otevře, vtáhne, pozdě, 3. To bojím, to klouže. Do, levý vracák, zúží, do, pravá 1, neřeš, 60. Skok, drž se uprostřed, levá 5, pravá 1, neřeš. Levá 2, neřeš. Levá 5, hodně dlouhá, otevře, utáhne, 4, 40. Do cíle.
stop. Cíl dlouhá, levá 4, 120. Krása. Hnedka půl minutky. Asi na 2 kilometrech, ani ne. Parádní start. Ale aspoň jsem to nevyklopil, jako jo. To je důležitý. Nevyklopil jsem to. Ale bude to boj. Bude to boj. Já jsem chtěl jet na té první RZ-tě Drag Race, no. A oni mi tam dali zatáčku, no. Co s tím mám jako dělat? Tohle bude určitě nějaká blbina s pořádnou rovinkou a pak s nějakým debilním vracákem. Já to vidím úplně už na té mapičce. Drift King. To uděláme, když se rozbiju. To se teda samozřejmě nestane. Tři, dva, jedna, jetěti 70, dlouhá, pravá 6, horizont 250. Levá 4, přes horizont 80. Levá 5, 70, brzda. Pravá 3, 140. Horizont 100, horizont 40, levá 5, 50. Pravá 4, horizont dlouhá, levá 4, 200. Mírná, přes horizont 60, levá mírná 250. Bacha, brzda, levá 1, utáhne, levá 3, 80. Levá 6, do horizont, pravá 4, 70. Velký skok, pravá 6, utáhne, pravá 2, 40. Levá 2, horizont, do pravá 3, levá 3, 80. Pravá 2, přes horizont, 60. Horizont, 60. Bacha, horizont, do levá 2, do pravá 2, 80. Levá 5, utáhne, do pravá 3, do přes horizont, 60. Pravá 3, utáhne. Pravá 4, 100. Levá 2, přes skok, 80. Dlouhá, levá 2, horizont, pravá 5, přeskok. Levá 3, pravá 2, 40. Levá 5, přes horizont, 60. Pravá 4, utáhne, přeskok, brzdí levou, 70. Bacha, horizont, pravá 3. Brzda, skok, 30, levá 2. Do pravá 4, horizont. Cíl.
Pár mrtvých v konci, no, to nevadí. Myslel, že jsem to rozbil. Ale dobrý ne, jako třetí místo. Na to, že už jelo 10 lidí. Jak to auto tam stojí? V tom vzduchu, ne? No a zase se ukázalo, že mi jdou takový ty technický pasáže. Tam já získávám. Ale prostě jak jsou pasáže, kde prostě je velká rovinka a tak tam já prostě se bojím na to šlápnout, abych to pak nikde nerozbil, no. Ale tady v těch technických pasážích tam mi to šlo. Tam to bylo hezky. No, škoda, že jsem ztratil půl minuty. Tý první, no. Tak dobrý, hele, Martin jeden zabitej, já jeden zabitej. Kdo jste ještě někoho zabil? Budeme to počítat na oběti. Bude za to nějaká speciální cena potom. No, ale hele, celkově jsem se posunul na 7. místo. Paráda. Let's go. Nejvíc SR? Já si myslím, že určitě. To je podle mě tajná cena. To bude oznámená při vyhlášení vítězů. To bude ta nejvyšší cena. Protože jakoby nejvíc SR to je, jako když máš nejvíc bodů. Jo, 14 kilometrů. Nebo vyhlásím nějakou cenu za nejvíc SR sám. A kdo bude mít nejvíc SR na konci Historic Cupu, tak tomu vlastnoručně upeču vánoční perničky. Tak doufám, že se jenom dlouho načítá a že za nedlouho nespadne. Dobrý, mám vždycky strach. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá pět, 80. Pravá pět, zúží, 180. Levá tři, utáhne, vynáší, 50. Pravá pět, 200. A tohle je ta svině, kde jsem skončil v šejku. Pojď myslím, vypadá stejně. Levá 3 vynáší 120. Pravá 5 160. Levá 5 160. Bacha, pravá 3, uklouzaná, vynáší 150. Pravá 3, bacha, uklouzaná, 60. Levá 4, 60. Pravá mírná, 70. Pravá 4, zúží, opatrně, do, levá 2, 30. Pravá 5, 160. Levá 3, zúží, vynáší, 80.
zastav, bacha, levá 5, bacha, dlouhá na konci utáhne, konec pro vrti, bacha, bacha, levá 3, zúží, vynáší, 160. O, dobrý, jenom menší krizovka. Pravá 2, brzda, bacha, klouže, vynáší, levá mírná, 160. Pravá 5, klame, 50, levá 5, dlouhá, dlouhá, do, levá 5, 40, levá 5, vynáší, opatrně, 100. Pravá 4, klame, 200. Teď si hodí bacha, levá 3, utáhne, zúží, bacha, pravá 4, opatrně, hodně utáhne, vynáší, 70. Pravá mírná, 80. Bacha, skok, kope. Levá mírná, 350. Teď si hodně bacha, brzdí levou, levá 3, 40. Pravá 4, opatrně, zúží, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, zúží, 30. Pravá 6, 200. Teď si hodně bacha, levá 4, hodně utáhne, zúží, vynáší. Pravá 3, opatrně, do, pravá 6, 80. Levá mírná, 80. Teď si hodně bacha, levá 5, dlouhá. Do, levá 4, dlouhá, zúží, 140. Pravá 5, dlouhá, klame, 70. Levá 3, 60. Bacha, levá 3, zúží. Bacha, levá 2, brzda, zúží, vynáší, 70. Levá 3, opatrně, 70. Pravá 3, dlouhá, 400. Pravá 5, přes horizont, 120. Teď si hodně bacha, konec pro brzdi, pravá 4, klame, 40, levá 5, hodně utáhne, zúží, 80. Pravá 4, 70. Levá 3, vynáší, 30. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 30. Levá 5, 50. Levá mírná, 60. Pravá 5, rychlá, 140. Teď si hodně bacha, brzda, levá 3, opatrně, vynáší, 80. Levá 3, zúží, vynáší, 180. Pravá mírná, levá 3, klikaté, zúží, prodej, pravá 3, levá 3. Pravá 4, 40. Pravá 6. Bacha, bacha, brzda, pravá 2, utáhne, 40, pravá 4, 200. Teď hodně bacha, levá 3, brzda, zúží, klouže, 80.
čtyři, do, levá čtyři, teď dej hodně bacha, pravá dva, opatrně, klame, vynáší, 80, levá pět, dlouhá, do, pravá čtyři, 350, bacha, bacha, levá čtyři, zúží, 60, pravá mírná, levá pět, zúží, 50, pravá pět, hodně utáhne, dlouhá, opatrně, 150, levá čtyři, utáhne, zúží, klikaté, do, pravá pět, 350, teď hodně bacha, brzdí levou, drž se uprostřed, přes horizont, klouže, pravý vracák, levá pět, přes horizont, klikaté. Levá čtyři, přes horizont, zúží, teď tedy hodně bacha, zpomal, zpomal, levý vracák, cíl, dáme to ještě jednou. Ty vole, jak? Jsem tam trefil. Což bylo po cíli, pane bože. Ale dobrý, no, není to. Není to nic tragického. I upístění docela dobrý. Vykusův keř, jo, má nějaký keř speciální. Něco jako já mám ve Finsku svůj speciální skok. No ale chtěl jsem se tady rozjet na té rovince už na poslední před tím vracákem, ty brdio, ale něco ve mně už tam zafungovalo a řeklo mi ne, prostě nešlapej na ten plyn. A bylo to moc dobře. No, ale hezký, zatím jsme tu docela hezky poskládaný. Takých jako pár vteřinek mezi náma. 8-9, to nic není. No takovýhle rally. No, první lek za náma. Paráda. Teď už to bude horší. Už to nebudou 3 RZ-ky. Tak, hezky do servisu, všechno opravit, auto jak nový. Dáme si tady ten žehlící setup. Nevím, jak jste to měli vy, ale mně se na tomhle setupu gravelovsky mělo líp, než na těch, co tam jsou ty na sníh. Stačí dát sněžný gumy a jede to líp. Vargesense. Jak nás čeká teďko těch? 1, 2, 3, 4, 5. Jo. Let's go. Rovně, 120, levá 6, 80, levá 6, 140, skok, drž se vpravo, 160, levá 3, 50, krátká, pravá 3, neřeš, 180,
horizont 180. Přes horizont 120, kope 50. Pravá 5, 70. Skok 140. Brzdí levou, krátká, pravá 3, 250, kope 160. Kope do pravá 5, dlouhá, váže přes horizont 100. Levá 5, 100. Brzda, levá 3, dlouhá, utáhne. Přes horizont, brzda, levá 4. Pravá 2, nezeš, 80. Pravá 2, nezeš. Levá 5, poloviční, levá 3, nezeš. Krátká, pravá 3, 60. Levá 3, utáhne, přes horizont, přijetí, pravá 2, nezeš, 60. Pravá 6, přes horizont, 60. Levá 2, utáhne 1, pravá 3, 50. Levá 2, 50. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 40. Přes horizont, 70. Levá 2. Pravá 2, utáhne, přijíždí, přes horizont, bacha. Klouže, pravá 2. Levá 2, 80. Ne. Moc velký zadek mám, no. Levá 3, kope, 70, bacha, bacha, skok. Levá 2, 40, pravá 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, brzda. Levá 1, přes horizont, 50. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 2, přijízdí, 60. Levá 5, přes horizont, 100. Bacha, kope. Levá 3, nezeš, 80. Pravá 3, dlouhá, dokola. Přes horizont. Drž se vlevo, levá 4, přijízdí, 70. Přes horizont, 100, bacha, bacha. Levá 3, utáhne 1, 50. Pravá 1, 100. Levá 2, nezeš, krátká, pravá 3, 40. Přes horizont, 60, bacha, levá 5, dlouhá. Utáhne 3, do, levá 3, utáhne. Pravá 5, dlouhá, utáhne 2. Levá 3, přijízdí, pravá 3. Levá 3, poloviční, pravá 3, utáhne. Levá 2, dlouhá, dokola, 120. Pravá 5, skok 70, drž se vlevo, přes horizont 80, krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, pravá 6, kope, levá 3, pravá 2, přijízdí 70, přes horizont, do, levá 5, 140, levá 2, 70, pravá 6, přes horizont, 80, drž se vlevo, skok, 80, skok, drž se vpravo, levá 3, levá 6, drž se vlevo, přes horizont, brzda, pravá 2, nezeš, levá 4, dlouhá, 40, levá 3, utáhne, přes horizont, pravá 2, přijízdí, 120. Pravý vracák, 40, levá mírná, bacha, bacha. Přes horizont, levá 2, minus 80.
velký skok, pravá 3, utáhne do levá 3, přijízdí, stop. Přes horizont, bacha bacha, skok, drž se vlevo, levá 5, levá 3, dlouhá, pravá 4, krátká, levá 3, přes horizont, 70, přes horizont, krátká, levá 3, pravá 5, bacha bacha, levá 5, nezeš, 80, pravá 2, nezeš, 40, pravá 4, přijízdí, bacha bacha, levá 2, utáhne, pravá 3, utáhne, přes horizont, 80, kope do levá 5, dlouhá, utáhne 3, pravá 4, 60, levá 2, utáhne, pravá 4, kope, 50, pravá 2, přijízdí, 40, levá 3, levá 4, dlouhá, 70, pravá 4, dlouhá, kope, 50, levá 4, přes horizont, 100, pravá 2, levá 4, 50, bacha bacha, pravá 5, přes horizont, 50, levá 2, 70, skok, možná, jak možná, tak buď skok krátka, nebo nic, pravá 4, 80, krátká, levá 3, 50, přes horizont, 50, brzda, pravá 2, neřeš, konec utáhne, 250, skok, drž se uprostřed, 160, pravá 5, utáhne, zúží, levá 3, neřeš, 180, bacha bacha, pravá 2, dlouže, levá 4, 40, pravá 2, přijízdí, 60, levá 2, 60, pravá 6, 60, levá 4, váže přes horizont, utáhne 2, zúží, 40, pravá 2, levá 1, dlouhá, 70, přes horizont, pravá 5, 40, skok, 50, pravá 4, levá 4, 40, pravá 2, přijízdí, levá 2, váže přes horizont, levá 3, přijízdí, 40, poloviční, pravá 1, 40, levá 5, 40, skok, 140, kope, levá 6, dlouhá, utáhne 4, 60, pravá 3, přes horizont, pravá 6, 160, skok, drž se vlevo, 140, pravá 4, pravá 3, 100, opatrně, levá 2, přijízdí, 70, pravá 5, bacha, 100, levá 4, do levá 1, dlouhá, 60, pravá 5, levá 5, 50, pravá 4, skok, 60, pravá 2, přijízdí, zúží, 80, linie, levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 4, 30, přes horizont, pravá 4, utáhne, 50, pravá 5, 60, levá 3, na most, do glouže, pravá 1, neřeš, 70, krátká, pravá 3, neřeš, 80, skok, cíl. Hmm. 56 vteřin, ztráta na vykuse, jo. No, nějaký prostor na zlepšení by tam ještě byl. Ale celkově si myslím, že dobrý. A tohleto mě teda to hodně bavilo, musím říct. Já mám rád takový tohleto
to střídání toho rytmu na tom ledu, to je ještě lepší. Než nějaký fakt jako rovinky a tak, tak tohle to mám fakt rád. Valda Čus, hele, zatím žiju. Žádný SR-ko ještě nebylo. To bych asi neměl říkat, protože teď jsem to určitě jako 100% zakřik, jo. Ale zatím jako pohoda. A Martin už nežije, koukám tady, no. Tady už to trošku zhaprovalo. Ty jsi trefil ten most tady před tím cílem, jo, no, tak to je nešťastný, no. Já jsem měl taky docela vítr, když jsem slyšel, jak mi hlásí most. Ale ukočíroval jsem to naštěstí. Mosty jsou nepřátelé, no, znám to. Já teda, Valdo, ztratil jsem asi půl minuty hned asi v nějaký třetí zatáčce, protože tam v té super speciálce tam je hned nějaký vracák na začátku a já jsem ho jaksi minul, ale přežil jsem to, to je důležité. Předposlední lék, je tam nějaký smrťák. Nic nevidím. Fikce je brutální, jo. Tak uvidíme. 3, 2, 1. Jeťeť. Pravá míra. Martin jel pilu, jo. Já jedu takovou ruční pilku zatím. Bacha, pravá 2, utáhne 30, skok, kope. Levá 4, 120. A bude snížit, aha. Levá 5, kope, drž se vlevo, 120. Pravá 6, drž se vpravo, 50. Levá 3, zúží, 30. Bacha, pravá 4, levá 6, skok, kope, drž se vlevo, 70. Pravá 2, brzda, vynáší, 100. Pravá 2, utáhne přes horizont, vynáší, 100. Levá 4, dlouhá, levá 3, utáhne, klame, opatrně, 60. Levá 5, zúží, drž se vlevo, 40. Pravá 5, 100. Levá 3, utáhne, bacha, klikaté, pravá 2, teď si dej hodně bacha, přes horizont, vynáší, drž se vpravo, 120, bacha, levá 2, zúží, uklouzaná, 40, levá 6, skok, kope, 60, pravá 4, 30, levá 5, klikaté, bacha, pravá 2, opatrně, vhup, 80, levá 2, levá 6, 50, skok, kope, prodej, levá 5. Teď si dej hodně bacha, brzdí levou, přes horizont, odboč, pravý vracák, 300. Ty brdě, já mám asi ten defaultní rozpis, já jsem ho zapomněl změnit. Ha, mi tak teď došlo. Levá 5, utáhne, 100, levá 5, dlouhá, 100. Pravá 6, skok, kope, skok, kope. Bacha, levá 4, utáhne, 100. Pravá 6, dlouhá, 120.
se vpravo, 250. Levá 6, dlouhá, drž se vlevo, 250. Teď si dej hodně bacha, opatrně, přes horizont, schovaný, blásenkou, do pravá 4, zúží, 50. Ah, to je on, to je on. Já to vidím. Zúží, levá 5, vynáš, přežil jsem to. 60. Skok, kope. Pravá 6, skok, stop. Skok, kope, prodej, pravá 4, utáhne, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, stop. Pravá 6, drž se vpravo, 120, levá 5, klame, 120. Pravá 4, dlouhá, vynáší, levá 4, utáhne, opatrně, vynáší, 150. Pravá 5, dlouhá, 70, bacha, pravá 5, opatrně, klame, 140. Levá 5, 50, pravá 5, řízdí, bacha, kope, uklouzaná, 150. Levá 4, dlouhá, opatrně, levá 4, 50, teď si dej hodně bacha, bez gripu, pravá 4, utahuje, přes horizont, hlína, pravá 2, uklouzaná, 30, teď si dej hodně bacha, brzda, uklouzaná, prodej, levý vracák, utáhne, 180. Tyvo, teď se divím, že jsem netrefil nějaký kámen. Ale kde je ta? Kde je ta trať? Opravdu to. Pravá 5, hrboli, uklouzaná, 120. Teď si dej hodně bacha, levá 4, klame, pravá 4, zúží, 60. Levá 5, dlouhá, do, levá 4, 30. Pravá 5. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 3, utáhne, uklouzaná, 40, levá 5, dlouhá, 70. Teď si dej hodně bacha, konec pro brzdi, pravá 3, opatrně, klouže, levá 4, 50. Pravá 6, dlouhá, 70, levá 5, přijízdí, hrboli, 80. Teď si dej hodně bacha, pravá 4, zúží, 140. Levý vracák na přes horizont, opatrně, klouže, vynáší, 70. Skok, bacha, kope, levá 6, zúží, 30, levá 6, 70, teď si dej hodně bacha, pravý vracák, dlouhá, 200. Pravá 5, bacha, bacha, hrboli, vynáší, bez gripu, 350. Teď si dej hodně bacha, pravá 4, utáhne, hrboli, 160. Levá 6, pravá 4, přijízdí, kope, 60, levá 5, utáhne, 50. Pravá 6, klouže, 80. Levá 5, teď si dej hodně bacha, brzda, opatrně, do, levá 2, utáhne, 40, levá 2, dlouhá, uklouzaná. Pravá 3, klame, do, pravý vracák, dlouhá. Pravá 6, klouže. Cíl, dáme to ještě jednou. No tak to ani náhodou. Jo, tohle už nechci nikdy jet. Jo, Valdo, hele, máš pravdu, tohle asi bude tvůj, protože mám pocit, že jsme tohle to už jeli, nebo jestli to bylo v tom shakeu nebo někde. A že jsem tam házel nějaký tvůj jakoby takový větší balík, ale asi nemám na všechny úplně ten poslední. Ale tady na tu jsem asi měl ten tvůj, mám pocit.
Tak to je dobře, že autor pozná své dílo. Jsem nestíhal, no. Nestíhal jsem a potřeboval jsem to rychle zapnout. A neuvědomil jsem si, že mám notičky. Dobrý pocit, taky dobrý. Já ho tam nastavím na ten lek 3. Mě stopně tedyž tak, kdybych to chtěl rozjet. Let's go, jedem, jedem. Tři, dva, jedna, jeď. Levá tři, dlouhá, 60. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři, přes horizont, 60. Levá dva, pravá šest, 120. Pravá čtyři, levá tři, do, přes horizont, zúží, 40. Přes horizont, 100. Kopeček, 40. Pravá šest, 120. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, dlouhá, 40. Krátká, pravá 5, zúží, do, krátká, levá 6, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, levá 3, 60, pravá 6, kopeček, do, pravá 4, zúží, krátká, levá 5, pravá 5, zúží, 40, levá 4, přes horizont, dlouhá, bacha, pravá 3, přes horizont, 120. Levá 4, levá 5, přes horizont. Levá 4, poloviční. Pravá 5, přes horizont, 40. Pravá 6, do, drž se vpravo, přes horizont, 100. Bacha, levá 4, přes horizont, zúží, pravá 2, nezeš, levá 2, nezeš, pravá 2, nezeš, do, levá 6, dlouhá, pravá 5, přes horizont, do, levá 5, přes horizont, zúží, drž, pravá 4, do, levá 4, přes horizont, zúží, nezeš, pravá 5, 30, levá 6, pravá 4, přes horizont, rozšíří, drž se vpravo, přes horizont, 60, levá 4, 70, přes horizont, 100, levá 4, zúží, do, pravá 5, zúží, pravá 5, 100, levá 3, 40, levá 6, přes horizont, bacha, levá 5, utáhne, zúží, do, pravá 2, 50, levá 4, rozšíří, do, drž se uprostřed, přes horizont, 120, pravá 5, pravá 4, dlouhá, za cílem, dobrý. Za cílem, dobrý. To byla rychlovka docela, taková jednohubka po těch 14. Teď bude 28 km. To bude skoro jak ta Onin Pohja.
Takhle, Valdo, je to dobře. Velko bude mít co dělat, no. Hlavně, aby to nikdy nepověsil zase jak tenisky na větev. Peklo, 28. No. Jdeme do toho. Ještě mi řekni, že to bude v noci. Bude to v noci, děkuju. Už to taky vidím. 28 km v noci. No. 3, 2, tak let's go. 1, jeď. Levá 5, 120. Pravá 4, 80. Levá 4, bacha, levá 6, do, levá 4, přes horizont, 40, pravá 4, dlouhá, vynáší. Levá 5, 160. Levá 5, 100. Pravá 4, zúží, klikaté. Levá 4, kope, 200. Uprostřed, přes horizont, levá 4, 70. Bacha, bacha, pravá 3, vynáší, 150. Bacha, bacha, brzda, levý vracák, zúží, 180. Bacha, levá 5, klikaté, hrboli, do, pravá 3, kope, zúží, do, levá 4, 180. Bacha, pravá 6, vynáší, 60. Pravá 3, zúží. Levá mírná, dlouhá, klikaté, hrboli, pravá 5. Levá 4, do, pravá 4, 70. Bacha, levá mírná. Bacha, bacha, levá 3, vynáší. Pravá 4. Teď si dej hodně bacha. Levá 2, vynáší, 60. Pravá mírná, 150. Levá 6, opatrně, 60. Pravá 5, 50. Pravá 5, opatrně, hrboli, 80. Bacha, pravá 4, dlouhá, hodně utáhne. Levá 3, 40. Levá 3, vynáší, 30. Pravá 6, utáhne, 120. Bacha, bacha, brzda, pravá 3, klame, 70, levá 6, 120. Pravá mírná, 200. Teď si dej hodně bacha, levá 3, klame, brzdí levou, 160. Pravá
60, levá mírná 160. Teď si dej hodně baka, brzda pravá 3, vynáší 80, pravá 5, klikaté 60, levá 5, 200. Levá mírná, klikaté, 40, pravá 5, opatrně, dlouhá, zúží, 40, levá 6, 100, levá 4, bacha, bacha, vynáší, 50, pravá 5, levá 6, 40, pravá 4, dlouhá, 100, levá 5, do, levá 6, 180. Bacha, bacha, levá 5, vynáší, 180. Teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, odboč, přes ručku, 350. Jo, už jen 20. Paráda. Pravá mírná, plnej, 200. Levá mírná, 60. Levá 4. Do, teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2. Odboč, zúží, přes ručku. Levá 5, vynáší, 30. Drž se uprostřed, přes horizont, bacha, 70, levá 4, opatrně, 30, teď si dej hodně bacha, brzdí levou, pravá 2, zúží, most, uklouzaná, 120. Pravá 4, klame, vynáší, levá mírná, 70. Přes horizont, levá mírná, plnej, 250. Levá 6, utáhne, opatrně, vypust, 60, pravá 6, přes horizont, zúží, 150. Levá 6, dlouhá, opatrně, přes horizont, 180. Pravá 5, dlouhá. Teď si dej hodně bacha, 50. Levá 4, klame, dlouhá, zúží, vynáší, 50. Levá 5, 40. Pravá 5, rychlá, 50. Pravá 6, 100. Levá 5, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, odboč, zúží, 100. Pravá 5. Do, pravá 5, 60. Bacha, bacha, pravá 4, hrboli, vynáší. Do, pravá 4, dlouhá, levá 6, 50. Bacha, levá 5, levá 3, zúží, opatrně. Do, levá 4, klikaté, zúží. Do, pravá 4, levá 6, pravá 4, 40. Levá 6, dlouhá, kope, hrboli. Pravá 5, 70, levá mírná, teď si dej hodně bacha, 80, pravá 3, opatrně, přes horizont, vynáší, do, levá 4, 50, pravá 5, bacha. Uspěje! O ty krávo. Teď si dej hodně bacha, klouže, pravá 2, utáhne, dlouhá, zúží, 50.
levá 2, utáhne, zúží, 60. Pravá 4, opatrně, pravá 3, drž se uprostřed, přes horizont, 70. Levá 4, dlouhá, 60. Pravá 5, přes horizont, do levá 6, 120. Teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, odboč, přes ručku, 40, pravá 6, plnej, 700. Kope, vhup, pravá 5, dlouhá, utáhne, bacha, 50. Levá 4, opatrně. Pravá mírná, 50. Pravá 5. Do, pravá 5, dlouhá, 30. Drž se uprostřed, přes horizont. Do, levá 5, 60. Pravá 5, 200. Levá 5, opatrně, klame, 80, levá 6, pravá mírná, 50, pravá 6, 120, levá 5, opatrně, klikaté, 250, pravá 6, přes horizont, 40, teď si dej hodně bacha, pravá 5, 30, pravá 3, konec pro brzdi, 120, pravá 4, vynáší, 100, levá 5, 180, bacha, levá mírná, přes horizont, levá 4, klame, opatrně, 120, pravá 5, utáhne, dlouhá, na konci utáhne, 350, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, rychlá, opatrně, 120, levá 6, 120, levá 6, pravá 6, přes horizont, 140, kope, do, levá 6, kope, 80, drž se uprostřed, přes horizont, 50, levá mírná, klikaté, do, pravá mírná, opatrně, hrboli, 160, pravá 5, dlouhá, vynáší, 80, levá 5, klame, přes horizont, 60, levá 5. Pravá 4, dlouhá, bacha, bacha, vynáší. Do, pravá 4, dlouhá, 40. Drž se uprostřed, přes horizont, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, bacha, bacha, kope, 200. Pravá 5, rychlá, 160. Pravá mírná, 30, levá 6. Do, levá mírná, přes horizont, opatrně, 60, levá 6, zúží, 500. Pravá mírná, plnej, 350. Levá mírná, 70. Levá mírná, přes horizont, plnej, 60. Levá mírná, teď si dej hodně bacha, brzda, do, drž se uprostřed, brzda, přes horizont, kope, 60. Pravá 4, klame, vynáší, 180. Drž se v
vlevo, přes horizont, 40, pravá 5, bacha, bacha, klikaté, opatrně, 60, pravá 5, do, levá 5, 140, pravá 5, bacha, opatrně, vynáší, 70, drž se uprostřed, přes horizont, plnej, 400, kope, teď jde hodně bacha, brzda, pravá 4, opatrně, vynáší, 50, levá 5, dlouhá, zúží, 300, pravá 4, vynáší, prodej, 30, levá 3, dlouhá, vynáší, teď jde hodně bacha, brzda, levá 2, rozšíří, odboč, přes ručku, 200. Pravá 6, 40, levá 6, opatrně, 60. Bacha, bacha, pravá 5, utáhne, kope, vynáší, 250. Hodně bacha, brzda, levá 2, zúží, neřeš, odboč, 80, levá 5, klikaté, do, pravá 4, levá 4, pravá 4, klikaté, do, levá 4, pravá 6, do, levá 5, pravá 4, 80, levá 4, zúží, do, pravá 5, do, drž se uprostřed, přes horizont, 30, levá 6, pravá 4, zúží, teď jde hodně bacha, konec probrzdi, levá 3, zúží, bacha, klame, vynáší, levá 6, zúží, 120, pravá 4, opatrně, 30, levá 5, 30, levá mírná, bacha, bacha, hrboli, kope, do, pravá 5, opatrně, no, tak to v žádném případě, Jacku. Ale 55 vteřin na vykusa. To není špatný na 28 kilometrech. A já vím, že on tam sice měl nějaký problémy, ale nevadí. Falko, čau čau, Falko. Já jsem tě zaregistroval, ale nemohl jsem tě pozdravit hned, protože jsem byl v těžkém soustředění. Protože na této dlouhé trati to opravdu nechceš vysypat. To pak stojí hodně, hodně času. Škoda tam toho jedno zaváhání, tam mě někde chytila asi za to zadní kolo ta závěj. A najednou jsem cítil prostě, že mě to tam táhne a zbytečně mě to otočilo, ale celkově dobrý. Stage 8, takže ještě dvě. Jasně, výborně, Valdo, máš pravdu. Jo, a počkej, on ještě není konec legu, ale... Nebo ještě něco si psal? Jo, noty si změním a napsaný jsou dobře zatím, no. Jo, vyhrabal jsem se bez pomoci diváků, no, ale chvilku to trvalo.
3, 2, 1, ječeť, levá 3, dlouhá, utáhne, 40, levá mírná, 60, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, zúží, levá 3, 160, pravá 2, levá 5, 30, drž se uprostřed, jo, přes horizont, 100, pravá 3, dlouhá, konec vtáhne, jo, přes horizont, 80, levá 4, poloviční, jde. Pravá 6, přes horizont, levá 2, pravá 4, levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, dlouhá, utáhne, levá 4, 40, pravá 5, levá 2, utáhne, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne 2, levá 2, pravá 3, přes horizont, pravá 2, levá 2, dlouhá, konec utáhne, 60, skok, 180, pravá 4, utáhne 2, zúží, levá 4, 50, pravá 1, dokola, levá 2, utáhne, 40, pravá 5, pravá 2, levá 2, 40, pravá 4, levá 4, přes horizont, 40, levá 5, dlouhá, váže přes horizont, levá 5, pravá 4, dlouhá, 30, levá 4, 100, velké hrboly, brzdí levou, levá 4, dlouhá, utáhne, 70, drž se vlevo, jo, přes horizont, 30, pravá 4, 80, levá 5, pravá 5, levá 4, utáhne, 140, pravá 3, 60, levá mírná, skok, 60, pravá mírná, 140, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, zúží, levá 5, pravá 5, bacha bacha, 50, skok, levý vracák, drž se vpravo, jo, přes horizont, levá mírná, 50, pravá 3, utáhne, 40, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 60, pravá 2, 70, drž se vpravo, jo, přes horizont, brzdí levou, levá 2, utáhne, pravá 4, 70, levá 3, utáhne, 70, levá 3, 50, levá 5, 70, pravá 5, bacha, skok, pravá 2, dlouhá, otevírá, bacha, 80, pravý vrazák, 30, levá 2, utáhne, pravá 4, levá 5, dlouhá, bacha bacha, 80, přes horizont, levá 5, pravá 2, nezeš, 80, levá 3, 120, pravá 6, pravá mírná, 60, velký skok, pravá 4, dlouhá, 40, levá 5, pravá 2, utáhne. Za cílem, dobrý. Dobrý.
Takhle ještě mimo, jo. A nechceš si zajet teďko něco? Na probuzení? Tak a teď to je poslední z legů, takže potom to musím přehodit. 2,7 km, tak to bych možná mohl tu myšlenku udržet ještě. Právo, to ale jsem nečekal, že to bude takhle uklouzaný. Utáhne 3, levá 4, přes horizont, bacha, 50, pravá 2, zúží, 70, levá 3, do, bacha, pravá 5, levý vracák, dlouhá, do, pravá 2, do, levá 2, do, pravý vracák, 30, pravá 6, levá 3, dlouhá, rozšíří, levý vracák, 40, levá 3, zúží, dobrý, na kola. Ale teda, že mě to takhle otočí, to bych teda neřekl. Levá 3, zúží, do, pravá 3, poloviční, 50, drž se vpravo, kope, do, levá 5, bacha, 50, pravá 1, dlouhá, levá 3, do, pravá 1, 80, drž se uprostřed, přes horizont, 70. Co jsem udělal? Uprostřed, přes horizont, 70, bacha, drž se vpravo, přes horizont, levá 2, zúží, pravá 3, levá 2, stop, levá 5, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 50, pravá 2, utáhne, most, do, most, pravá 6, dlouhá, přes horizont, no ty vole. Tak to jsem nepochopil teď. To je jak kdybych měl SR-ko teďko. Ale teď mě to psalo nejdřív jako, že tam jedu špatně, tak jsem se otočil. Já jsem byl dezorientovaný, no, jak jsem se tam otočil na tu střechu. To je škoda. Ještě, že to je tak krátká trať. No, jsem ztratil minutu zbytečně, no. Já jsem vyjel na špatnou silnici a... Nevadí. Na nejkratší RZ-tě z celého rally já zabloudím, víš co? Typický. A teď.
teď jdu něco udělat. Aha. Vydržte u svých přijímačů. Já si tady jenom něco nastavím. Čky. To měl radši věc. Jsem to. A tak stane se, no. Člověk občas takhle zabloudí, no. Hlavně, že mě to nepřežilo úplně. Já jsem hlavně rád, že jsem přežil tu dlouhou. Tak. Najít, kde to mám. Jít. To tam. Jo, ještě jsem si chtěl změnit ty budíky. Je tady někdo narychlo, kde se to udělá? Já vím, že se tam někde přepisoval nějaký soubor. No, to je jedno. Nebudu to zdržovat zbytečně. To až tak nezáleží. Ano, pustíme se. Pustíme se do toho zase. Jo, on už to nechce heslo po mně. To je taky nějaká novinka, ne? Vždycky jsem musel to heslo zadávat. Guadonvara. My máme 4 legy vlastně teď. Tady 1, 2, 3, 4. OK, let's go. Noc je ještě mladá. To stihneme do půlnoci. Jo, je to tam Pace Notes Road Bogvalda. Krásná práce.
2, 1, jeď. Pravá 6. Pravá 5. Bacha. Pravá 5, kope. Levá 2, odboč. Levá 6, dlouhá, opatrně, levá 6, drž se vlevo, bacha, skok, prodej, pravá 5, vynáší. Levá 6, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, opatrně, odboč, pravá, drž se uprostřed, jeď plnej. Kope, skok, možná, levá 5, kope, pravá 4, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, odboč, levá mírná. O, oh, odboč. Rovně, 200. Levá 6, kope, vynáší, přes horizont, levá 6, velké hrboly. Pravá mírná, klikaté, opatrně, kope. Pravá 6. Pravá 6. Pravá 6. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, odboč, pravá, levá mírná. Pravá 5, bacha, vynáší. Levá 5, dlouhá. Pravá 6. Levá 5, opatrně, bacha. Hup, prodej, přes horizont, utáhne, pravá 6. Levá mírná, dlouhá. Levá mírná, dlouhá. Pravá 6, dlouhá. Levá 5, dlouhá. Utáhne, vynáší. Levá mírná. Pravá mírná. Levá mírná, teď si dej hodně bacha, brzda, skok, prodej, pravá 3, přes horizont, utáhne, levá 3. A se vždycky jenom modlím, aby tam nebyl nějaký kámen. Pravá 6. Pravá 5, vynáší. Levá 5, opatrně. Pravá 5, bacha, vynáší. Teď si dej hodně bacha, brzda, opatrně, levý vracák, hodně utáhne. Pravá 3, hodně utáhne, klikaté, levá 3. Teď si dej hodně bacha, přes ručku, pravý vracák, levá 2. Vidím prd. Teď si dej hodně bacha, opatrně, brzdí levou, pravý vracák, přes ručku. Cíl. Ty brďo. 22 vteřin, Martine, no to. Tady jsi mi nandal pěkně. Jo, ten konec je hroznej, no. A je blbý, že člověk se nemůže ani jako podívat, víš.
Tam vidím vlastně skoro nic, jak najíždím na ten horizont. Já druhý průjezd samozřejmě taky zrychlím. To je jasný. Ježiš, to je zase 28 kilometrů. Pane bože. Já myslel, že takováhle věc tam bude jenom jednou. Tři, dva, jedna, jeď. Levá pět, 120. Pravá čtyři, 80. Levá čtyři. Bacha, levá šest, do, levá čtyři, přes horizont, 40. Pravá čtyři, dlouhá, vynáší. Levá pět, 160. Levá pět, stop. Pravá čtyři, zúží, klikaté. Levá čtyři, kope, 200. Drž se uprostřed, přes horizont. Levá čtyři, 70. Bacha, bacha, pravá tři, vynáší, 150. Bacha, bacha, brzda, levý vracák, zúží, 180. Bacha, levá pět, klikaté, hrboli, do, pravá tři, kope, zúží, do, levá čtyři, 180. Bacha, pravá šest, vynáší, 60. Pravá tři, zúží. Levá mírná, dlouhá, klikaté, hrboli. Pravá pět, levá čtyři, do, pravá čtyři, 70. Bacha, levá mírná. Bacha, bacha, levá tři, vynáší, pravá čtyři, teď si dej hodně bacha. Levá dva, vynáší, 60. Pravá mírná, 150. Levá 6, opatrně, 60, pravá 5, 50, pravá 5, opatrně, hrboli, 80. Bacha, pravá 4, dlouhá, hodně utáhne. Levá 3, 40. Levá 3, vynáší, 30. Pravá 6, utáhne, 120. Bacha, bacha, brzda, pravá 3, klame, 70, levá 6, 120. Pravá mírná, 200. Teď si dej hodně bacha, levá 3, klame, brzdí levou, 160. Pravá 6, 70. Levá mírná, 160. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 3, vynáší, 80. Pravá 5, klikaté, 60. Levá 5, 200.
mírná, klikaté, 40, pravá 5, opatrně, dlouhá, zúží, 40, levá 6, stop, levá 4, bacha, bacha, vynáší, 50, pravá 5, levá 6, 40, pravá 4, dlouhá, stop, levá 5, do, levá 6, 180, bacha, bacha, levá 5, vynáší, 180, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, odboč, přes ručku, 350, mírná, plnej, 200, levá mírná, 60, levá 4, do, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, odboč, zúží, přes ručku, levá 5, vynáší, 30, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, 70, levá 4, opatrně, 30, teď si dej hodně bacha, brzdí levou, pravá 2, zúží, most, uklouzaná, 120, pravá 4, klame, vynáší, levá mírná, 70, přes horizont, levá mírná, plnej, 250, levá 6, utáhne, opatrně, vypust, 60, pravá 6, přes horizont, zúží, 150, levá 6, dlouhá, opatrně, přes horizont, 180, pravá 5, dlouhá, teď si dej hodně bacha, 50, levá 4, klame, dlouhá, zúží, vynáší, 50, levá 5, 40, pravá 5, rychlá, 50, pravá 6, 100, levá 5, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, odboč, zúží, 100, pravá 5, do, pravá 5, 60, bacha, bacha, pravá 4, hrboli, vynáší, do, pravá 4, dlouhá, levá 6, 50, bacha, levá 5, levá 3, zúží, opatrně, do, levá 4, klikaté, zúží, do, pravá 4, levá 6, pravá 4, 40, levá 6, dlouhá, kope, hrboli, pravá 5, 70, levá mírná, teď si dej hodně bacha, 80, pravá 3, opatrně, přes horizont, vynáší, do, levá 4, 50, pravá 5, bacha, pravá 2, vynáší, 80, teď si dej hodně bacha, klouže, pravá 2, utáhne, dlouhá, zúží, 50, levá 2, utáhne, zúží, 60, pravá 4, opatrně, pravá 3, drž se uprostřed, přes horizont, 70, levá 4, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, do, levá 6, 120, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, odboč, přes ručku, 40, pravá 6, plnej, 700, kope,
Hup, pravá 5, dlouhá, utáhne. Bacha, 50. Levá 4, opatrně. Pravá mírná, 50. Pravá 5. Do, pravá 5, dlouhá, 30, drž se uprostřed, přes horizont, do, levá 5, 60, pravá 5, 200, levá 5, opatrně, klame, 80, levá 6, pravá mírná, 50, pravá 6, 120, levá 5, opatrně, klikaté, 250. Pravá 6, přes horizont, 40, teď si hodně bacha. Pravá 5, 30, pravá 3, konec pro brzdy, 120. Pravá 4, vynáší, stop. Levá 5, 180. Bacha, levá mírná, přes horizont, levá 4, klame, opatrně, 120. Pravá 5, utáhne, dlouhá, na konci utáhne, 350. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, rychlá, opatrně, 120, levá 6, 120. Levá 6, pravá 6, přes horizont, 140, kope, do, levá 6, kope, 80, drž se uprostřed, přes horizont, 50, levá mírná, klikaté, do, pravá mírná, opatrně, hrboli, 160, pravá 5, dlouhá, vynáší, 80, levá 5, klame, přes horizont, 60, levá 5, pravá 4, dlouhá, bacha, bacha, vynáší, do, pravá 4, dlouhá, 40, drž se uprostřed, přes horizont, 200, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, bacha, kope, 200, pravá 5, rychlá, 160. Pravá mírná, 30, levá 6. Do, levá mírná, přes horizont, opatrně, 60, levá 6, zúží, 500. Pravá mírná, plnej, 350. Levá mírná, 70, levá mírná, přes horizont, plnej, 60, levá mírná, teď si hodně bacha, brzda, do, drž se uprostřed, brzda, přes horizont, kope, 60, pravá 4, klame, vynáší, 180, drž se vlevo, přes horizont, 40, pravá 5, bacha, bacha, klikaté, opatrně, 60, pravá 5, do, levá 5, 140, bacha, opatrně, vynáší, 70, drž se uprostřed, přes horizont, plnej, 400. Bacha, kope, teď si hodně bacha, brzda, pravá 4, opatrně, vynáší, 50. Levá 5, dlouhá, zúží, 300. Vynáší, prodej, 30, levá 3, dlouhá, vynáší, teď si hodně bacha, brzda, levá 2, rozšíří, odboč, přetáčku, 200. Pravá 6,
40, levá 6, opatrně, 60, bacha, bacha, pravá 5, utáhne, kope, vynáší, 250, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, zúží, neřeš, odboč, 80, levá 5, klikaté, do, pravá 4, levá 4, pravá 4, klikaté, do, levá 4, pravá 6, do, levá 5, pravá 4, 80, levá 4, zúží, do, pravá 5, do, drž se uprostřed, přes horizont, 30, levá 6, pravá 4, zúží, teď si dej hodně bacha, konec pro brzdi, levá 3, zúží, bacha, klame, vynáší, levá 6, zúží, 120, pravá 4, opatrně, 30, levá 5, 30, levá mírná, bacha, bacha, hrboli, kope, do, pravá 5, opatrně, cílem, dobrý. Yes. 3 vteřiny, Martine, 3 vteřiny. Hele, tady na tý rozpis za mě úplně jako v pohodě. Neměl jsem tam žádný jako kritický místo, kdyby mi řekl něco, s čím bych nepočítal, nebo tak něco. Takže za mě úplně v pohodě tady. Falko, to jsem se ještě jsem se trošku brzdil. Já už bych zase šlapal tam plnej furt, jak jsem viděl ty mezičasy, že ztrácím třeba 5 vteřin a tak. A už mě to zase svrbělo, že bych na to šlápnul ještě víc, ale snažil jsem se jako trošku krotit. Protože by to pak zase nedopadlo dobře. Čak to znáš. Tyvo, ale 28 kilometrů, abych si dal teďko rozcvičku ještě, tyhle, nějak rozhejbat se. Bez zadního difiráku, jo, háko lachty, takže si ztratil tady difirák na tý krátký svini. Přesně tak, Valdo. Já už jsem se to trošku naučil snad. Tak jdeme, sprintík, 2,7 km. Je potřeba hlavně dojíždět, že jo? Aby nás tým šéfa a kvalitáře nedostihnul. Přesně tak, vidím, že jsem o vteřinu pozadu, naložím to. Smolná rally od Vrabčáka, až tu už odlétal. Asi jich bylo víc, no. Ono se to otočí jednou. Pravá 4, do, levá 6, 50. Pravá mírná, do, levá 4, přes horizont, bacha, pravá 2, pravá 3, 50. Pravá 5. Utáhne 3, levá 4, přes horizont, bacha, 50, pravá 2, zúží, 70, levá 3, do, bacha, pravá 5, levý vracák, dlouhá, do, pravá 2, do, levá 2, do, pravý vracák, 30, pravá 6, levá 3, dlouhá, rozšíří,
levý vracák, 40. Levá 3, zúží. Ty vole, ne, už ne. Jednou stačilo. Do pravá 3, poloviční, 50. Drž se vpravo, kope. Do levá 5. Bacha, 50. Pravá 1, dlouhá. Levá 3, do pravá 1, 80. Drž se uprostřed, přes horizont, 70, bacha, drž se vpravo, přes horizont, levá 2, zúží, pravá 3, levá 2, stop. Levá 5, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 50, pravá 2, utáhne, most, do, most, pravá 6, dlouhá, přes horizont. Je dobrý. Už jsem nezabloudil. Donne Maktoko, ahoj, vítej tady u nás. Máš tady známý, vidím, tak to je fajn. Že by další do RBR šampíku. Most do most, to jsem asi ani nezaznamenal. Tam je most tady prostě, no. Vždycky most. Ježíš, 22,5 kilometrů. Taky hezký. Ale aspoň to bude trochu změna. Tu jsem ještě nejel. Most do most. Fakt to tam říkal. Most do most. Já jsem to ani nějak nezaznamenal teďko. Flatout trať, no tak ty já právě moc nemusím ty flatout tratě, no. 3, 2, 1, jeď. Přes horizont, drž se uprostřed, 140, kope, do pravá 3, utáhne, 50, levá 3, dlouhá. Levá 4, utáhne, 100. Pravá 5, dlouhá. Levá mírná, 300, kope, 200. Levá 6, dlouhá, 200. Pravá 2, dlouhá, 150. Přes horizont, drž se vpravo, levá 3, 150. Přes horizont, drž se vpravo, 150, levá 3. Pravá 5. Pravá 3, utáhne, 70, přes horizont, drž se vpravo, 250. Přes horizont, 140. Přes horizont, drž se uprostřed, do levá 4, hodně utáhne, 200. Přes horizont, drž se vpravo, 100, levá 3, utáhne, 100. Skok, do pravá 3, dlouhá, utáhne, 600.
Pouze vpravo, 250. Pojím. Bacha, přes horizont, stop, kope. Levá 3, dlouhá, 150. Levá 4, utáhne, 120. Pravá 4, přes horizont, drž se uprostřed. Přes horizont, jo, levá 4, dlouhá, 150. Přes horizont, drž se uprostřed, 150. Skok, drž se vpravo, 100, pravá 4, 150. Skok, drž se uprostřed, 200. Skok, drž se vlevo, 100. Levá 4, 150. Pravá 4, dlouhá, konec vtáhne, přes horizont, drž se vlevo, 80. Levá 5, dlouhá, konec vtáhne, 80. Pravá 5, dlouhá. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 6, kope, 150. Přes horizont, drž se vpravo. Skok, drž se uprostřed. Pravá 4, utáhne. Skok, drž se vlevo, 160. Kope, 70. Přes horizont, levá 4, 200. Přes horizont, drž se vpravo, 100. Pravá mírná, levá mírná, kope 80, levá 4, dlouhá 350, kope 120. Levá 5, utáhne 80, pravá 3, utáhne 250. Zúží. Drž to! Levá 4, utáhne, 180, bacha, levá 5, do, pravá 2, levá 2, pravá 3, most, do, levá 5, utáhne, 100. Levá 6, 80, levá mírná, 60, levá 5, do, pravá 4, 30, levá 4, pravá 4, pravá 4, 60, přes horizont, drž se vlevo, pravá mírná, 70, levá mírná, 80, levá 5, 100, pravá 5, 100, levá mírná, 100, levá mírná, 100, levá 3, utáhne, 150, přes horizont, drž se vlevo, 60, utáhne 140, levá 5, utáhne, přes horizont, drž se uprostřed, 40, pravá mírná, 80, levá 5, utáhne 140, pravá 4, utáhne 150, levá 4, bacha, 100. Těsný.
levá 1, 80. Ajajajajajaj. Pravá 2, levá 2, 50, pravá 1, 200. Menší defekt. Ale nevadí. Drž se vpravo, 100, levá 4. Tady gumy nejsou ani potřeba. Drž se uprostřed, 50, pravá 5, utáhne, 70. Levá 3, 150. Kope, 50, pravá 4, utáhne, 40, pravá 3, utáhne. Pravá 4, stop. Levá 3, hodně utáhne, 50. Pravá 6, zúží, 120. Pravá 3, utáhne, 140. Levá mírná, kope, 80, levá 4, dlouhá, 200. Levá 5, utáhne, 60. Pravá 4, stop. Levá 4. Pravá 6, 120. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, dlouhá, 70. Levá 5, utáhne, 40. Pravá 2, 300. Byl tam. Levá 3, dlouhá. Levá 4, utáhne, 100. Pravá 5, 160. Levá 6, dlouhá. Levá 4, 250. Pravá mírná. Levá 5, 160. Přes horizont, drž se vpravo, 120. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 180. Levá mírná, 60. Už ne. Krávo. Tak to bylo hodně šťastný tohle. Pravá 5, 180. Přes horizont, drž se vlevo, 100. Pravá 4, 100. Levá 4, dlouhá. Takový menší kousaneček, no. Stane se. Utáhne 140. Levá 6, dlouhá 140. Levá 4, utáhne 180. Pravá 5, utáhne. Levá 4, utáhne. Pravá 4, dlouhá, konec, utáhne 150. Levá 4, 80, pravá 3, dlouhá, utáhne, 60. Levá 3, 70. Levá 2, dlouhá, 200. Pravá 2, utáhne. Ale
Hlavně v klidu, už hlavně v klidu. Cíl, dáme to ještě jednou. No, jsi se zbláznil. No, trošku mě polilo horko v jednu chvíli. Bylo to moc hezký, tyjo, tak do 3/4 té trati a pak mě tam zabilo něco, že jsem chytil nějaký kámen. Ale teda jako ten náraz, jak mě to tam kouslo do toho stromu, to nechápu, že jsem to ještě rozjel. Já už jsem čekal, jako, že jenom šlápnu na ten plyn a bude konec. Protože to by se jako ve většině případů stalo. Polové. Jsem tady pobočku četl ten chat. Se mě rozesmáli těma drogama. A pak jste mě prostě to uvedli do takového nesoustředěného stavu, že jo. Jenom aby to bylo jasný. Já už jsem se totiž jako droga narodil. Takže na mě by to stejně nefungovalo. No, pěkný. Já jsem dostal pare, no, tak se nedá nic dělat. Takže 14, 15, 16, jo. No. Doufám, že to už nebudu, a ta nejdelší už je za náma, takže bude tak nějak jako na pohodu. Pojedu klidně. Levá
95, opatrně, bacha, bacha, žlup, prodej, přes horizont, utáhne, pravá 6. Levá mírná, dlouhá. Levá mírná, dlouhá. Pravá 6, dlouhá. Levá 5, dlouhá, utáhne, vynáší, levá mírná. Pravá mírná. Levá mírná. Teď si dej hodně bacha. Brzda, skok, prodej, pravá 3, přes horizont, utáhne, levá 3. Pravá 6. Levá 5, vynáší. Levá 5, opatrně. Pravá 5, bacha, vynáší. Teď si dej hodně bacha. Brzda, opatrně. Levý vracák, hodně utáhne. Pravá 3, hodně utáhne. Klikaté, levá 3. Tohle je hnůj. Teď si dej hodně bacha. Přes ručku, pravý vracák, levá 2. Vůbec nevím, kam jedu. Teď si dej hodně bacha. Opatrně, brzdí levou, pravý vracák, přes ručku. Ten konec je fakt strašný, to se nedá. Do fíku, ahoj, ahoj. Hele, zatím celkem obstojně to jde. Ještě nemám žádný SR-ko, takže dobrý. Nic v klipech nevidím. Přesně tak. Já jsem to jako hodně hezky, jsem zajel některý RZ-ty, teďko tu minulou jsem měl trochu krizi. Tam to bylo fakt jako vofous. Ale přežil jsem to, no. Teď mám trošku rozbitý auto, takže musím teďko ty dvě RZ-ty ještě nějak jako dotlačit do cíle. Na poslední lek pak opravím a měl být OK. Pět kilometrů. Bude. Vy máte s těma BTBčkami nějaký problém kvůli tomu VR-ku, ne? Mám pocit. Nemám průhlední zrcátko. Jsem tam asi nedal texturu. Dlouhá, rychlá, 60. Pravá 4, dlouhá, rychlá, vynáší. Drž se uprostřed, přes horizont, 60. Levá 3, klame, pravá mírná, stop. Pravá 5, klikaté,
levá 4, do, drž se uprostřed, přes horizont, 40, drž se uprostřed, přes horizont, 100, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, skok, 40, pravá mírná, 120, drž se vlevo, přes horizont, skok, kope, pravá 6, rychlá, dlouhá, 40, pravá 5, zúží, klikaté, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 30, levá 5, klame, opatrně, 40, pravá mírná, bacha, klikaté, pravá 6, zúží, opatrně, pravá 5, zúží, 40, levá 5, přes horizont, dlouhá, bacha, pravá 3, přes horizont, vynáší, bacha, bacha, brzda, 120, levá 5, rychlá, levá 5, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, kope, levá 5, opatrně, pravá 5, přes horizont, 40, pravá mírná, do, drž se vpravo, přes horizont, teď si dej hodně bacha, skok, prodej, 80, teď si dej hodně bacha, brzda, na, horizont, pravá 3, nezeš, levá 3, opatrně, nezeš, pravá 2, nezeš, odboč, pravá, do, levá 6, dlouhá, pravá 6, přes horizont, do, levá 5, přes horizont, opatrně, zúží, kope, pravá 5, klikaté, spoal, do, levá 4, přes horizont, zúží, nezeš, pravá 5, 30, levá mírná, 40, pravá 5, přes horizont, rozšíří, 40, drž se vpravo, přes horizont, skok, prodej, 60, levá 5, 80, drž se vpravo, přes horizont, 100, levá 5, zúží, opatrně, bacha, bacha, klikaté, do, pravá 5, zúží, pravá 5, 100, levá 4, rychlá, klame, 40, levá mírná, přes horizont, klikaté, teď si dej hodně bacha, brzda, do, pravá 3, zúží, vynáší, 50, levá 5, rozšíří, do, drž se uprostřed, přes horizont, 120, pravá 5, vynáší, pravá 4, dlouhá, cíl, dáme do šedu. Ne, děkuju, děkuju, nedáme to. O, to chce opravit ty kola. Jo, pořád vedu, pořád vedu. Jdu na bednu. To je komenty, no, sorry, sorry, Valdo. Já to vždycky tak odpinknu a... Ale nějaký jsem tam napsal. Já myslel, že Comment Master bude teďko Falco, myslel, že bude komentovat každou RZ-tu. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 6, levá 5, pravá 5, přes horizont 30. Drž se uprostřed, přes horizont, 60, levá mírná, 40, pravá 6, utáhne, dlouhá, vynáší, 60, pravá 6, přes horizont, 140, bacha, levá 4, přes horizont, 60, levá 3, přes horizont,
do, levá 5, vynáší 80. Levá 4, rychlá 140. Pravá 5, dlouhá, drž se vpravo, přes horizont 250. Levá 6, opatrně, klikaté, do, pravá 6, 60, drž se uprostřed, přes horizont, 140. Levá 6, bacha, klikaté, do, pravá 6, do, levá 5, 30, pravá 4, 60, levá 4, pravá 4, do, drž se vpravo, přes horizont, levá 4, dlouhá, zúží, do, pravá 4, 30, pravá mírná, 30, levá mírná, teď si dej hodně bacha, drž se uprostřed, přes horizont, konec probrzdi, do, pravá 2, klame, vynáší, 50, levá 3, utáhne, přes horizont, drž se vlevo, teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, odboč, 30, levá 5, přes horizont, utáhne, dlouhá, vynáší, 120, bacha, levá 5, přes horizont, klikaté, pravá 3, zúží, drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 4, zúží, do, pravá 5, levá 6, do, pravá 5, levá mírná, bacha, 60, levá 2, dlouhá, pravá 2, dlouhá, levá 2, 30, pravá 5, pravá 3, zúží, bacha, bacha, vynáší, 40, pravá mírná, 30, levá 3, 50, pravá 3, 30, levá 3, pravá 5, přes horizont, 50, levá 5, opatrně, přes horizont, neřeš, 60, drž se uprostřed, přes horizont, 50, drž se uprostřed, přes horizont, skok, kope, do, bacha, pravá 5, opatrně, 40, levá 5, 40, pravá mírná, drž se uprostřed, přes horizont, skok, kope, prodej, 60, levá 6, klikaté, 30, pravá 5, levá 6, pravá 4, stop. Levá 4, rychlá, bacha, 50, pravá 3, uklouzaná, vynáší, 30, levá 4, do, levá 4, dlouhá, drž se uprostřed, přes horizont, 30, teď si dej hodně bacha, levá 3, opatrně, klame, 40, pravá 3, dlouhá, levá 5, přes horizont, 120, pravá 4, zúží, klikaté, opatrně, do, levá 6, opatrně, 40, levá 3, přes horizont, vynáší, pravá 3, levá 6, 40, levá mírná, do, pravá 5, do, drž se uprostřed, přes horizont, kope, do, levá 5, 80, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, skok, prodej, kope, 100, pravá 6, přes horizont, 60, bacha, pravá mírná, přes horizont, skok, prodej, kope, 100, levá mírná, přes horizont, za cílem, dobrý. Je to tam, třetí lek. Tak teď servisní zóna opravíme. Ale zase se tam to no, nevadí. Ale jako na to, že je pondělí, už nás tam jelo 11, to je moc hezký. Je vidět, že lidi byli natěšení. Voldo, takhle, mně to nevadí.
tady taky tu bude nějaká taková 30-kilometrová. Píšu si. To bude nějaká penaltička v odvedení soutěže. Nepíše komentáře, minus minuta. Nebo nějaký odečet bodů. Ale já se nedám, já podám protest potom. Jo, tady bude snížit. To bude zajímavý. 3, 2, 1. Jeď, pravá mírná, 80, levá 4, opatrně, 30, bacha, pravá 2, utáhne, 30, skok, kope, levá 4, 120. Levá 5, kope, drž se vlevo, 120. Pravá 6, drž se vpravo, 50, levá 3, zúží, 30, bacha, pravá 4, levá 6, skok, kope, drž se vlevo, 70. Pravá 2, brzda, vynáší, stop. Pravá 2, utáhne, přes horizont, vynáší, stop. Levá 4, dlouhá, levá 3, utáhne, klame, opatrně, 60. Levá 5, zúží, drž se vlevo, 40. Pravá 5, stop. Levá 3, utáhne, bacha, klikaté, pravá 2, teď si dej hodně bacha. Přes horizont, vynáší, drž se vpravo, 120. Bacha, levá 2, zúží, uklouzaná, 40, levá 6, skok, kope, 60, pravá 4, 30, levá 5, klikaté, bacha, pravá 2, opatrně, vhup, 80, levá 2, levá 6, 50, skok, kope, prodej, levá 5, teď si dej hodně bacha, brzdí levou, přes horizont, odboč, pravý vracák, 300. Opatrně, klame, 140.
levá 5, 50, pravá 5, přijedný, bacha, kope, uklouzaná, 150. Levá 4, dlouhá, opatrně, levá 4, 50, teď si dej hodně bacha, bez gripu, pravá 4, utahuje, přes horizont, hlína, pravá 2, uklouzaná, 30, teď si dej hodně bacha, brzda, uklouzaná, prodej, levý vracák, utáhne, 180. Pravá 5, hrboli, uklouzaná, 120. Teď si dej hodně bacha, levá 4, klame, pravá 4, zúží, 60. Levá 5, dlouhá, do, levá 4, 30. Pravá 5. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 3, utáhne, uklouzaná, 40. Levá 5, dlouhá, 70. Teď si dej hodně bacha, konec pro brzdy, pravá 3, opatrně, klouže, levá 4, 50. Pravá 6, dlouhá, 70, levá 5, přijízdní, hrboli, 80. Teď si dej hodně bacha, pravá 4, zúží, 140. Levý vracák, na, přes horizont, opatrně, klouže, vynáší. 70, skok, bacha, kope, levá 6, zúží, 30. Levá 6, 70. Teď si dej hodně bacha, pravý vracák, dlouhá, 200. Pravá 5, bacha bacha, hrboli, vynáší, bez gripu, 350. Teď si dej hodně bacha, pravá 4, utáhne, hrboli, 160. Levá 6, pravá 4, přijedný, kope, 60, levá 5, utáhne, 50. Pravá 6, klouže, 80. Levá 5, teď si dej hodně bacha, brzda, opatrně, do, levá 2, utáhne, 40, levá 2, dlouhá, uklouzaná, pravá 3, klame, do, pravý vracák, dlouhá. Je tam. Pravá 6, klouže. Dáme to ještě jednou? Tak určitě. Taková klička menší tam byla, no. Malinká. Dneska jsem si zatím vybral štěstíčko. Něco tam je. Minus 10 sekund, ty brďa. No ne, to mi úplně zkazí celou rally. Já vždycky jedu pro hromadu bodů, akorát, že ne vždycky to vyjde, Valdo, víš co? Zase sněží. Je proti 15 kiláků. 3, 2, 1, je tětě. Rovně, 120. Levá mírná, 80. Levá mírná, 5 plnej, 140.
skok, drž se vpravo, 150. Bacha, bacha, levá 5, 50, pravá 6, nezeš, 180. Před horizont, 5 plnej, 180. Přes horizont, 120, kope, 50. Pravá 6, zúží, rychlá, opatrně, 70, skok, kope, 140. Pravá 5, hrboli, 250, kope, 160. Kope, do, pravá 6, dlouhá, stop. Levá 6, stop. Opatrně, levá 5, dlouhá, vynáší. Přes horizont, levá 5, 30. Pravá 3, nezeš, 80. Pravá 3, nezeš. Levá mírná, levá 5. Pravá 5, 60. Levá 3, utáhne, vynáší. Pravá 3, nezeš, 60. Pravá mírná, přes horizont, 60. Levá 3, teď si dej hodně bacha. Opatrně, vynáší. Pravá 3, 50. Levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá, 40. Přes horizont, 70. Levá 4, klikaté, 30. Pravá 4, do, pravá 5. Přes horizont, bacha, opatrně. Pravá 3, vynáší. Levá 4, 80. Levá 5. Kope, 70. Bacha, skok, možná. Levá 4, hrboli, 40. Pravá 4, 30. Pravá 5, do. Pravá 4, dlouhá. Levá 2, bacha, přes horizont. Brzda, vynáší, 50. Levá 5, dlouhá, 30. Pravá 4, 60. Levá 5, přes horizont, 100. Bacha, kope, 30. Levá 4, nezeš, klame, uklouzaná, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 50. Drž se vlevo, levá 6, 70. Přes horizont, 40. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, 50, pravá 3, opatrně, klame, 100. Levá 3, nezeš, pravá 5, 40. Přes horizont. Levá 4, zúží, dlouhá, vynáší, pravá 5, klikaté, opatrně. Levá 5, opatrně, pravá 4, vynáší. Levá 4, pravá 6, utáhne, pravá 4, dlouhá. Levá 4, dlouhá, 120. Pravá 6. Do, skok, kope, drž se vpravo, 70, drž se vlevo, přes horizont, 80, levá 5, klikaté, 30, pravá 4, bacha, bacha, opatrně, vynáší, 50, pravá mírná, kope, levá 5, 40, pravá 5, opatrně, 70, přes horizont, do, levá 6, 140, levá 4, klame, vynáší, 70, pravá mírná, přes horizont, 70, drž se vlevo, skok, prodej, kope, 80, skok, drž se vpravo, prodej, 40, levá 4, 50, levá mírná, drž se vlevo, přes horizont, 30, pravá 3, nezeš, 40, levá 5, dlouhá, 40, pravá 6, klikaté, levá 4, utáhne, přes horizont, 30, pravá 5, vynáší, 100. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, 40, levá mírná.
přes horizont, do levá 4, klame, vynáší, stop, pravá 4, hrboli, klikaté, do levá 5, stop. Přes horizont, 40, skok, drž se vlevo, levá 5, dlouhá, 40, pravá 6, 30, levá 5, přes horizont, 120, levá 5, hrboli, 40, pravá mírná, 30, levá 6, 60, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, neřeš, odboč, 40, pravá 6, 60, levá 4, vynáší, klikaté, 50, pravá 4, přes horizont, 80, kope, do, levá 5, hodně utáhne, klikaté, 30, pravá 6, 60, levá 4, utáhne, vynáší, do, pravá 5, kope, 50, pravá 5, 40, levá 4, 30, levá 6, 70, pravá 5, 30, pravá 6, dlouhá, 50, levá 5, přes horizont, opatrně, 100, pravá 4, 30, levá 5, 50, drž se vpravo, přes horizont, 50, levá 3, 70, skok, možná, 30, pravá 5, drž se vpravo, 80, levá 5, 50, přes horizont, opatrně, 40, bacha, bacha, pravá 3, neřeš, 250, skok, drž se uprostřed, prodej, kope, 160, pravá 6, zúží, 70, levá 5, klikaté, zúží, opatrně, 180, bacha, bacha, brzda, pravá 3, 30, levá 6, 40, pravá 4, vynáší, 60, levá 4, lehce řízní, 60, pravá mírná, 60, levá 6, do, levá 3, zúží, teď si dej hodně bacha, brzda, přes horizont, vynáší, 40, pravá 3, klame, 40, levá 3, dlouhá, 70, přes horizont, pravá 6, 40, skok, opatrně, 50, pravá 5, klikaté, 30, levá 6, 40, pravá 4, utáhne, do, levá 4, 30, přes horizont, levá 4, 30, pravá 3, bacha, bacha, brzda, uklouzaná, vynáší, 40, levá mírná, 40, skok, 140, kope, levá mírná, dlouhá, utáhne, 60, pravá 5, přes horizont, 160, skok, drž se vlevo, opatrně, kope, 140, pravá 6, 40, pravá 5, 100, opatrně, levá 3, 70, pravá 6, 120, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, utahuje, dlouhá, 60, pravá mírná, 80, pravá 6, opatrně, hrboli, skok, 60, pravá 4, zúží, vynáší, 80, do, levá 4, 30, pravá 5, 30, přes horizont, do, pravá 5, 50, pravá mírná, 40, levá 5, opatrně, most, do, pravá 2, neřeš, odboč, pravá, 70, pravá 5, neřeš, 80, skok, cíl, těžký, těžký, tyjo, ten sníh je hodně těžký na oči. What? Co se to tady děje?
Já vám říkám, já žádný drogy nemám, já jsem se už jako droga narodil. Perníček na snížku, no jo, no. Takže, ještě tři, jo. Ten Sagan je taky nějaký dlouhý, není? Power Stage samozřejmě hodlám vyhrát. No, do půlnoci to asi nebude, ale no. To by musely být asi jiný drogy. Dlouhá, pravá 6, horizont 250, levá 4, přes horizont 80, levá 5, 70, brzda, pravá 3, 140, horizont 100, horizont 40, levá 5, 50, pravá 4, horizont, dlouhá, levá 4, 200. Pravá mírná, přes horizont, 60, levá mírná, 250. Bacha, brzda, levá 1, utáhne, levá 3, 80. Do horizont, pravá 4, 70, velký skok, pravá 6, utáhne, pravá 2, 40, levá 2, horizont, do pravá 3, levá 3, 80, pravá 2, přes horizont, 60, horizont, 60, bacha, horizont, do, levá 2, do, pravá 2, 80, levá 5, utáhne, do. Ale co je? Ta spojka nefunguje, nebo co? Kamo, jen to seru. Já se tady akorát rozbiju v těch stromech. Pravá 3, do, přes horizont, 60. Pravá 3, utáhne. Pravá 4, stop. Levá 2, přes skok, 80, dlouhá, levá 2. Horizont, pravá 5, přes skok.
levá 3, pravá 2, 40. Levá 5, přes horizont, 60. Pravá 4, utáhne, přeskok, brzdí levou, 70. Bacha, horizont, pravá 3. Brzda, skok, 30, levá 2. Do, pravá 4, horizont. Cíl. Lepící křoví, jo. OK, no, nám se není bacha příště. Já už jsem byl trochu v nervu tam, tak jsem to radši jsem to nechal hodit na trať. Protože bych to tam akurát někde oťukal do těch stromů a ještě by to skončilo špatně. Km a pak power stage, OK. Tak jdem na to. Šup, šup. Ne. Je, nesněží, to se mi líbí. 3, 2, 1. Jeď. Pravá 5, 80. Pravá 5, zůží, 180. Levá 3, utáhne, vynáší, 50, pravá 5, 200. Co je tohle? Levá 3, vynáší, 120. Pravá 5, 160. Levá 5, 160. Bacha, pravá 3, uklouzaná, vynáší, 150. Pravá 3, bacha, uklouzaná, 60. Levá 4, 60. Pravá mírná, 70. Pravá 4, zůží, opatrně, do, levá 2, 30. Pravá 5, 160. Levá 3, zůží, vynáší, 80. Jsou ale debilní zatáčky tohle. Pravá 3, uklouzaná, 80.
80, bacha, levá 5, bacha, dlouhá na konci utáhne, konec pro brzdi, bacha, bacha, levá 3, zúží, vynáší, 160. Pravá 2, brzda, bacha, klouže, vynáší, levá mírná, 160. Levá 5, dlouhá, do, levá 5, 40. Levá 5, vynáší, opatrně, 100. Pravá 4, klame, 200. Teď si hodně bacha, levá 3, utáhne, zúží, bacha, pravá 4, opatrně, hodně utáhne, vynáší, 70. Pravá mírná, 80. Bacha, skok, kope. Levá mírná, 350. Hodně bacha, brzdí levou, levá 3, 40, pravá 4, opatrně, zúží, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, zúží, 30. Pravá 6, 200. Levá 4, hodně utáhne, zúží, vynáší, pravá 3, opatrně, do, pravá 6, 80. Levá mírná, 80. Teď si dej hodně bacha, levá 5, dlouhá, do, levá 4, dlouhá, zúží, 140. Dlouhá, klame, 70. Levá 3, 60. Bacha, levá 3, zúží. Bacha, levá 2, brzda, zúží. Vynáší, 70. Levá 3, opatrně, 70. Pravá 3, dlouhá, 400. Pravá 5, přes horizont, 120. Teď si dej hodně bacha, konec pro brzdi. Pravá 4, klame, 40. Levá 5, hodně utáhne, zúží, 80. Pravá 4, 70. Levá 3, vynáší, 30. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 30. Levá 5, 50. Levá mírná, 60. Pravá 5, rychlá, 140. Teď si dej hodně bacha, brzda, levá 3, opatrně, vynáší, 80, levá 3, zúží, vynáší, 180. Pravá mírná, levá 3, klikaté, zúží, prodej, pravá 3, levá 3. Pravá 4, 40. Pravá 6, bacha, bacha, brzda, pravá 2, utáhne, 40, pravá 4, 200. Teď si dej hodně bacha, levá 3, brzda, zúží, klouže, 80. Levá 4, do, levá 4, teď si dej hodně bacha, pravá 2, opatrně, klame, vynáší, 80, levá 5, dlouhá,
skrytý kameny. Levá 5, dlouhá, do pravá 4, 350. Bacha, bacha, levá 4, zúží 60. Pravá mírná. Levá 5, zúží 50, pravá 5, hodně utáhne, dlouhá, opatrně 150. Levá 4, utáhne, zúží, klikaté, do pravá 5, 350. Přes horizont, klouže, pravý vracák, levá 5, přes horizont, klikaté. Levá 4, přes horizont, zúží, teď si hodně bacha, zpomal, zpomal, levý vracák, cíl, dáme to ještě jednou. No, zase neviditelný kamen ve sněhu, ale jsem se postral z toho. No jsem si nezměnil, změnil jsem si to okno. To je to změněný okno tohle už. Tak tam něco nefunguje, ale já jsem... Ten soubor jsem tam dal dle instrukcí, ale... Jestli se tam třeba něco s nějakým tím updatem nedalo, nebo ne. No, power stage. Jdeme do finále. Valdo, nestraš. To už tady jednou bylo. Kou smůlu nemůžu mít po druhý. To je hnedka doleva takhle. Je to úzký a svinský, jo, no, děkuju pěkně. Dva, jedna. Levá 3, pravá mírná, přes horizont, utáhne, bacha, 50, levá 3, 30, pravá 6, přes horizont, 120. Drž se uprostřed, přes horizont, do, pravá 6, kope, vynáší, pravá 4, dlouhá, 70. Levá 3, klikaté, 30, pravá 3, do, levá 3. Drž se vpravo, přes horizont, 40. Levá mírná, 70. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, přes horizont, bacha, bacha, prodej, vynáší, 40, pravá 5, přes horizont, bacha, kope, levá 6, levá 3, 50, bacha, pravá 6, most, teď si hodně bacha, brzda, levý vracák, pravá 6, do, pravá mírná, bacha, levá 4, přes horizont, pravá 4, levá 5, dlouhá, přes horizont, 40. Pravá 3, uklouzaná, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 4, zúží, do, pravá 5, drž se uprostřed, přes horizont, do, levá 5, drž se uprostřed, přes horizont, levá 3, zúží, klikaté, do, pravá 3, levá 3, levá 3,
brzda pravá 3 vynáší 30, levá 4 zúží 50, bacha. Levá 5, 30, pravá 2, jo, teď si dej hodně bacha. Brzda, levý vracák, 30, pravá 4, rozšíří 50. Levá 6, bacha, levá 5, přes horizont, 30, bacha, bacha, pravá 3, dlouhá, vynáší, opatrně, teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 2, 30, drž se uprostřed, přes horizont, 50. Drž se uprostřed, přes horizont, 30, pravá 4, most, 40, levá 6, dlouhá, bacha, 30, teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2, vynáší. Ty vole, ne, co je? Cíl. Já jsem ho slyšel, že to hlásí, ale prostě ty reakce už takhle o půlnoci nejsou tak rychlí, no. Teď jenom mám za sebou 211 kilometrů, víš co? Ale dojel jsem to bez SSR-ka, to je důležitý. Nejrychlejší power stage to nebude, ale... Já aspoň, že jsem to udržel, takže jsem skočil tam jako do toho sněhu přímo, jako že jsem to nestočil doprava, protože to by byl konec. Ale jinak to, no, jinak si myslím, jako že na moje schopnosti jako zajetý slušně. Jo, díky Valdo. No, tak tady máte jeden takový referenční čas. A můžete se do toho pustit. Hele, rozpis za mě úplně v pohodě. Neměl jsem s ním nějaký problém, že bych tam zaznamenal něco, že by tam hlásil špatně. Jenom než to sem dojde, tak to občas jako trvá, ale... To už není problém rozpisu. Co to serma? Už teda rozhodně nepojedu teď, jo, protože půl jedný skoro, ale... Kolik tady toho je? Brutál. To nestihnu odjet ani náhodou. Tulip, ne, děkuju. Já musím taky ráno třeba stát do práce. Tohle. To fakt ne. Ty prděl. 35 RZ. A dneska ten driver docela šel. Kdybych nemusel chodit do práce, tak bych vás tam prohnal i tak na tom čele, kdybych mohl pořádně potrénovat. Takhle já se k tomu dostanu jednou, dvakrát za týden a rovnou do závodu. Dneska to byl takový feťácký stream. Ten chat moc nepodržel jako v tomhle, no. To mý obvinění z dopingu a podobný. Místo, aby ocenili moje schopnosti, jo. Jo, dobře.
tak mě tady naskli prostě, že beru drogy. Za práci, co je, dělám, co je třeba zrovna, no, ale moje jakoby hlavní věc je, že v podstatě píšu pro e-shop takový ty různý produktový texty a tak, no. Dealer. Ano, jsem dealer. Já jsem to nechtěl říct, ale jsem dealer. Já jsem hodně dlouho jsem dělal jako pro jeden větší e-shop, takovej, to se teďko mění na takový jeden polský e-shop, když jste to zaznamenali, tak tam jsem dělal dlouho na reklamacích. A pak se to nějak jako trošku podělalo, tak jsem šel radši pryč. Tak vole, to dělám, co je potřeba, ta práce je potřeba, že jo. Někdy je potřeba něco napsat, někdy je potřeba prostě, nevím, bodnejst něco z bodu A do bodu B. Takže jako v podstatě o každý práci to platí. Dělám, co je potřeba. Já si k tomu dealerovi, aha. Jako někdo to potřebuje, no. Potom žádná. No. Online dealer, ano. Až trochu ten... Ty brděl, to by se zdivil, co jde sehnat po e-shopech. Ale až trošku rozjedu ten stream, že jo, tak to třeba tady dám nějaký produkty, viď, na ochutnávku. No to bude hezký stream, až to přijede zásahovka. Proč mám nějaký rozbitý kola tam? Mám asi nějakou debilní textu. No nic, konec drogového dýchánku dneska. Hrozně pozdě. Někteří lidé musí taky jít spát. Máte tam referenční čas ode mě nastavený. Tak se do toho můžete pustit. Můžete mě překonávat. Dívám tady. Tady jak nad tom jsem. To je zdí. Asi. No tak jo, tak já to teda ukončím. Děkuju vám,
že jste se dívali, že jste mě podporovali a tak. Testovali jsme teda nějaký rozpis. Rozpis jako musím říct, to je v pohodě. Takže díky moc a pusťte se do toho. Já vám přeju dobrou noc a zase za 14 dní se asi uvidíme u dalšího dílu. Jo a ve čtvrtek možná iRacing, pokud se mi to povede zprovoznit. Minule se mi to nepovedlo, ale už jsem s tím trochu zapracoval a doufám, že to půjde. Takže díky moc, mějte se hezky a dobrou noc.